We have 4 qualified mares in senior categories, which means 4 years old and older, but we only have 3 championships titles. So let's see how it will finish. Já bych mezi tím ráda požádala účastníky další kategorie, což budou hřebci 4letí a starší, aby byli připraveni k jejich prezentaci hned po ukončení šampionátu. A teď už tady máme první kvalifikovanou číslo 31. Prosím, počkejte v rohu arény. Tak a teď můžete do přípravného ringu číslo 31. Teď můžete být ven. A tohle už je číslo 33. A prosím číslo 36. Poslední kvalifikovaná číslo 54. Prosím účastníky poslední kategorie, což budou hřebci 4letí a starší, aby se pohybovali někde v okolí. Jejich čas přijde i hned po ukončení šampionátu seniorských klisen.
Dear judges, thank you very much. It seems we are finished with Senior Female Championship and we will just wait for counting of the votes. Vypadá to, že hlasy jsou odevzdané, takže už za chviličku spočítáme všechny body a budeme vidět, kdo je zlatou, stříbrnou a bronzovou seniorskou šampionkou České národní přehlídky 2023. Tento šampionát sponzoruje Euronova Group, Incapet Collagen, Bioveta, Pivovar Rakovník a Deheus. Já bych požádala zástupce sponzorů, aby se připravili k předávání cen. This championship is sponsored by Euronova Group, Incapet Collagen, Bioveta, Rakovník Brewery and Deheus. Jsme připraveni na předávání cen? Dámy a pánové, známe výsledky. Prosím, fanfáru pro zlatou šampionku seniorských klisen. A tou se stává... TF Šach za mor. Titul stříbrné šampionky seniorských klisen si dnes odnese číslo 33 Crystal Queen GT. A třetí příčku titul bronzové šampionky dnes získává číslo 36 Nefisa Aqua. Zlatá šampionka TF Šach za mor je po TF African Šach z matky SH Humoresk. Je odchována ve Spojených státech amerických a je v majetku tady v Čechách paní Renaty Eliášové. Number 54, a gold senior champion of the Czech National Championship 2023, is a TF Šach za mor by TF African Šach out of SH Humoresk, bred in the United States of America and owned here in the Czech Republic by Renata Eliášová. Stříbrná šampionka České národní výstavy letošního roku je s číslem 33 Crystal Queen GT po Larando z matky Charisma, odchována v Polsku Beatou Tyry a v majetku Lady Resslerové. Silver Female Senior Champion of Czech National Championships 2023 Crystal Queen GT by Larando out of Charisma, bred in Poland by Beata Tyry and owned here in the Czech Republic by Lada Resslerová. A ještě nám zbývá titul bronzové šampionky v seniorských kategoriích a tou se dnes stává Nefisa Aqua po Shahin Alnaif z matky BB Krystaly z chovu a v majetku Mariny Novotné. And we have still the third, the bronze trophy for bronze senior female champion, which is Nefisa AQ by Shahin Alnaif out of BB Krystaly, bred and owned by Marina Novotná. Gratulujeme všem třem účastnicím novopečeným šampionkám.
A warm congratulations to all of you, to three new champions of the Czech National Championships 2023. Samozřejmě děkujeme i sponzorům, což byl Euronova Group, Inka Pet Collagen, Bioveta, Pivovar Rakovník a výrobce krmiv Energies The House. And of course we need to thank to our sponsors, Euronova Group, Inka Pet Collagen, Bioveta, Rakovník Brewery and producer of horse feed The House.